Děkuji za slovo panu Kubičkovi. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych navázal, čeho se tady dotkl pan Kubiček i pan předseda Mách, inspirovali mě tím, a snesl bych se z těch výšin evropských na tu úplně téměř nejnižší úroveň, ta, která je nám docela blízká, to je úroveň krajská. Poněvadž žiji a pohybuji se ve Středočeském kraji, tak vám tady uvedu takové tři v uvozovkách krásné případy, jak se politika Evropské unie promítá do politiky krajské. Loni v rámci volební kampaně jsem navštívil město Vlašim na Benešovsku a všiml jsem si tam, že tam mají krásně opravené nádraží. To bylo úžasné, ale samozřejmě opravené nádraží a na něm metrová cedule, opraveno z fondů, nevím jakých, jak se to všechno jmenuje, Evropské unie. Na to jsme si už zvykli, ale ve stejné budově, jako je nádraží, které slouží lidem, kde lidé čekali na vlak, byla stejně veliká prostora, která zala prázdnotou. Bylo tam osazeno asi 20 počítačů, seděla tam jedna slečna a nikdo tam nebyl. To také bylo pořízeno z peněz Evropské unie a bylo to prostě veřejná internetová kavárna, kterou nikdo nepoužíval. Samozřejmě, kdo dneska používá internetovou kavárnu, když máme internet doma, máme internet v mobilech, máme ho všude. To je nesmysl. Další zdánlivě úsměvnou věc z předminulého zasedání zastupitelstva Středočeského kraje. Středočeský kraj schválil, že podá žádost o evropskou dotaci, aby v Kladně mohla vyrůst rozhledna s parkovištěm. No to je hezké, to bude krásné rozhledna s parkovištěm, tak když lidi chtějí na rozhlednu, no tak si mají taky kde zaparkovat, ale ten, kdo zná to pozadí, tak ví, že to je vlastně jenom podvod na Evropskou unii. Evropská unie samozřejmě peníze vydává jenom na to, co považuje za dobré ze svého hlediska. A za dobré v případě Kladna považuje podporu turistického ruchu, čili turistická rozhledna. Co to ale bude rozhledna? Rozhledna je starý komín, který tam zůstal z teplárny. Je tam prázdný prostor, je tam třeba postavit parkovací dům pro stovky aut, ale na to Evropská unie peníze nedá, naštěstí teda. Ale dá ho na rozhlednu. Čili uděláme jeden objekt, bude se to nazývat rozhledna s parkováním a na to už peníze jsou. Takže to je aplikace v evropských dotací na krajskou úroveň. Předseda Mach tady mluvil o zadlužování pro příští vlády. Přesně to též dělá socialistická vláda, která vládne ve středních Čechách v pevném souručenství s komunistickou stranou už 2 roky a bohužel ještě 2 roky vládnout bude. Přesně to též udělala na posledním zasedání zastupitelstva, schválila zdánlivě bohulibou činnost, a to je opravení přibližně 100 až 200 kilometrů silnic, ve které vlastní kraj. Tyto silnice se budou opravovat letos a příští rok. Samozřejmě, že příští rok. Na podzim jsou totiž krajské volby. A teď to nejlepší nakonec. Tyto silnice se nebudou platit letos ani příští rok. Tyto silnice se budou platit až po roce 13 až 14. Čili bude platit úplně, doufejme, že úplně jiné zastupitelstvo. A úplně to nejhorší nakonec. Toto všechno bude financováno na dluh a na dluh ve výši 1 miliardy korun. Při rozpočtu Středočeského kraje, který je řádově v miliardách, je to obrovská sekera, kterou příští zastupitelstvo nemá vůbec šanci během dalších 4 let zaplatit. Takto vládnou socialisté ve středních Čechách, takto vládnou socialisté v Bruselu. To jsem vám chtěl říct. Děkuji vám za účast.